Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Anna a Michael Mlýnkovi. Anna a Michael Mlýnkovi mají food truck. Přesně tak, takže vám něco přinesli. To otevřete, ale... Určitě lepší než ty debilní oplatky. A... No jo... To je jiný kafe tady. To jsou nějaký domácí výrobky. Tady jsem já. Ano. Tady jsem já na tom obalu dokonce. Švestka, no. To přečtěte. Já jsem se nemístně dojal. No, švestka. Švestka. To je naše švestková barbecue omáčka, tak jsme si dovolili takovou jako a soukromou etiketu. A proč na švestku, kurva? Ten tvar hlavy aspoň... jako tam tak pasoval. Ten tvar hlavy, jo. Tohle se bude jmenovat ponížení, tenhle bude. A všichni přijou s pokorou mě ponížit a jdou do hajzlu. Tady nejsem naštěstí, já to jsem rád. No. To je pivo, to je 13. To je pivo, ne. Pivo. Tak já jsem na švestce kvůli tvaru hlavy. No, tak. A ještě tam máte tričko krásné. No, no to já radši nebudu vyndávat, Bůh ví, co na něm je, ale tak jsem rád. Jsem rád, že jsem si dneska takhle užil tady pěkně. Děkuju vám. A měli bychom říct, že máte food truck, což znamená vlastně takový pojízdný občerstvení. Je to tak. Vy jste prošli takovýma různýma fázema. Prosím vás, doveste nám sem takový to... My máme to na takovým kole, aby jsme to sem dopravili. To není vaše, to je naše kolo, abyste si ho pak neodvezli. To ale to je naše kolo a máme na tom ten váš, to vaše vybavení. A vy taky ne. Ten, jako já bych vám řekla, že to taky není naše. Taky není. Jenom ty suroviny. Tak to se prostě tak, já nevím, proč to sem vezeme, když s tím nemáte nic společného. No, tak dobře. Ale vy máte takový pojízdný občerstvení, s kterým jste prošli různýma fázema. Ano. To má vyfouklé kolo, prasklé ještě. Tak... Tohle má někdo, kdo nevíme kdo, jako vaše to není. Ne. Ale máme to tady, aby jsme to viděli, takže je to dobrý. A proč to tady máme, že je to podobný nějak tomu vašemu? No tak produkce trvala a tam bychom něco uvařili. Jo, produkce. No produkce jsme mohli vařit na stole. A tak tohle je ten váš food truck vevnitř. Mm-hmm. A vy to teď provozujete ve Zlíně nebo ano. Ne? Ve Zlíně. Ano. A já jsem koukal, že jste s tím tak různě cestovali a pak jste se zase usídlili ve Zlíně. A tam jsem koukal, že to není celý den, ale máte nějaký dopoledne a odpoledne, že jo? Je to tak. Jo? Máme vlastně otevřeno přes obědy od 11 do 1. Ano. Pak je pauza, protože ve Zlíně nikdo nejí. Ve Zlíně nikdo nejí? No nejí, nikdo nejí, ne. Tak jako, pak jsme až od 4. Jak nikdo nejí? Po jedné hodině? Tam je mrtvo. Jo. Každý den? Každý den. Každý den. A o víkendu ještě víc. Tady Zlín je krásný město. Je. Ale mrtvý. Je. Možná proto je tak pěkný, že je mrtvoučký, tak... Ne, no tak dobře, tam žila Ivanka totiž. Já vím. Děkuji. Jak to víte, jako? Jsme si hodně povídali o dětství, jsme si hodně povídali na natáčení, no. Co? Že jsme si povídali hodně na natáčení. O dětství. Ono to vypadá na nějaký větší průser tohle. Já mu řeknu úplnou, to ví málo kdo. Já vím. No dobrý, já jsem nechtěl rušit, no promiňte, to je zrovna spojený s tím Zlínem. No a tam vy děláte svoje vlastní recepty. Já jsem koukal, to jsou velmi zvláštní názvy těch jídel, co vy máte. Mm-hmm. To co ani vás nebude... zaujalo? Co? Co vás zaujalo? No umíte to z hlavy? Něco? Já už si to momentálně moc nepamatuju, toho bylo tolik, že určitě ne. Tak když si to najde třeba na telefonu, tak... Tak máme tam třeba teriyaki buček. To je buček na japonský způsob. Ten jsme dělali třeba minulý týden. A se smaženou rýží s kimči, to je fermentované pekingské zelí. Třeba.
To jsme vám nepřivezli, to by vybuchlo totiž po cestě, tak to jsme nevezli. To by vybuchlo? No to fermentované, jako to by tam probíhalo proces fermentace, ale by to tak vykvasilo, že by to třeba explodovalo. Ne, ale já koukal i na ty popisky, co v tom je, tak mně to přišlo ohromně, jo, tady to mám, tak vypíšete. Tohle to ještě měkoučká máslová brioška, bylinková majonéza, rúkola, šťavnatý párek s čedarem a chipotle paprička. Papička. Papričkama. Chipotle papričkama. Mm-hmm. Masová salsa a grilovaná kukuřice na másle se španělským chorizem, chili a limetko. Dobrý, tak to ještě bych tak pochytal. Chorizem. Co? Chorizo. Chorizo. To je španělský salám, klobáska. Jako opravil on, jo? Ty vole, štáfek. Ty seš na Vyšehradě, vole. Seš v centru. No a tady máme zase. Těstoviny s krémovou omáčkou z čedaru, švýcarského sýra, zakápnuté čili malinovým gelem. To bych nezmiňovala, toto jídlo radši. Ale to mám od vás obsaný. No a to bylo tak těžké na přípravu a my chceme, aby to jako lidi moc chtěli znovu, no. To bylo moc náročné. Vás jako štvalo, že to chtějí znovu, protože to je pracný? Hodně, no. Ne, tak ono jde o to, že ten food truck, to má třeba 12 metrů čtvereční, ten prostor, kde musíme všechno připravovat. Hmm. A třeba ta čedarová omáčka, to je náročné na to udržet jako v teple, aby se to nezdrclo. No a tak to je strašně vždycky podrobně popsaný. Je, no. Tady máte 15 hodin taženými, konfitovanými hovězími líčky na červeném víně v měkoučké briošce s krémovým a bacha. Koleslouem? Nebo koleslouem? Správně, správně. Já už nevím, já... Zelný salát. Asi dám z nového vajno. Koleslouem? A proč to motáte do toho? A hned nad tím je domácím bramborovým chipsem, karamelizovaným. A proč tam motáte ty anglický výrazy? To, proč je tam to koleslou? Zelný salát zní blbě prostě. Co? Zelný salát zní blbě. A proč by zelený salát zněl blbě? To je jako když někdo řekne, jdu do obchodu, a teď říká, jdu do marketu, no tak co? Jako ten obchod se nezvědí, jako ta čeština je krásná, zelený salát. To je prostě trendy, no. Asi jdeme s dobou. No dobře, to se zvrhne, za chvíli to bude celý anglicky, což je katastrofa. Tak budete umět víc anglicky. A já chci, aby to bylo česky. Bude vepřo, knedlo, zelo, anglicky, pork and já nevím co. Popkins, coleslaw. Dumplings, myslím. Já chci vepřo, knedlo, zelo. No, tak ono taky. Co je, Rozálie? Ne, já jsem... Říkal jsi dumplings, říkal. Dumplings, no, aby tam byly knedlo. No to je přece konec, jako. To je začátek právě. No ale tak tam vaříte dvakrát. Já koukám, já myslel, že to jsou šaty a to už je vaše noha. Jsem ještě nevyžděl. Vám pokračují no, šaty na noze. Vy tam máte vzor a on pokračuje. Vy máte jenom tyhle šaty? Nemáte ještě jiný? Ne, jako je to pravda, že nemám, no. My to normálně ve futraku nepotřebujeme, tak jsme se sem vyfutili. Ne, ale já si říkám, to je zajímavé. Když si říkám, ono jí to pokračuje to na noze. To je tetování, jo. Prosím vás, to je zajímavá myšlenka, že vlastně bych třeba měl jenom takhle něco, ale ten límeček bych... že si udělám takový triko. Límeček budu mít pevně. A pak budou jako a zbytek chupy. Budu mít takovou jenom dečku na sebe. jako čokl. Se navlíknu, tady budu mít udělaný límeček s motýlkem. Všechno je dobrý nápad, to mě inspirovalo. No a o to bolí, prý to tetování. No ale tak, ale jde to teďko dobře, když jste si to takhle jako vychytali v tom Zlíně, že teda to musí jít, ale pak je přestávka odpoledne, tak se ukázalo, že to je ne to. A do toho děláte ještě na akcích, že jo?
Je to tak. Když jsou nějaké akce, kam nás třeba pozvou nebo se přihlásíme, když je zrovna ta sezóna, tak jedeme ještě k tomu ještě akce. No. A tam děláte catering, nebo koukal jsem, že jste dělali na filmu, že u vás je ten slavný herec, který já si nepamatuju, Radcliffe, nebo jak se jmenuje? Tak, Daniel Radcliffe. Harry Potter, no. Ten, co hrál Harry Potter, no. Co říkal? Jo, byl moc příjemný. To věřím, no. Ono žádný český názvy neviděl, tak měl pocit, že je doma, ne? No. No a tady máme nějakou ukázku těch... Tady je ukázka spíš našich surovin, které se tady pravděpodobně pokusíme nějak dát dohromady velice improvizovaně. Jo. Nevíme, jako, jak tady ta... Malý grillík prostě bude fungovat. My fungujeme na litinovém grillu, ne na grillu z Lega, takže uvidíme, jak se nám to povede, ale... Já myslím, že mám řešení, co s tím uděláme. Je to trošku takový štávkovo řešení. Takový hrubší. Když tak se na to vyprcám. No. Já se po dlouhé době začínám těšit domů. Anna Michal Mlínkovi. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi na shledanou za týden, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.